Mladí vynálezci z celého světa se sjeli do Plzně, kde měřili své síly v sestrojování a programování robotů. Plzeňský kraj společně se Západočeskou univerzitou pro ně totiž uspořádal první ročník mezinárodní robotické soutěže. Výsledkem byla účast 14 týmů z 5 států, nejenom evropských, ale také z Číny, a dalšími partnery byly také školy v Německu, škola ze Slovenska a škola z Chorvatska. Dále také se účastnili pozorovatelé, členové z Holandska. Přímo z Plzně se soutěže zúčastnili studenti hned 3 škol. Dvoudenní soutěžní klání bylo rozdělené do několika disciplín. Nosnou částí byla jízda robotických vozítek, které si žáci přivezli ze svých mateřských zemí podle kritérií, která byla zadána. Byla to jízda potom na čas, na dané dráze. Předcházela jí soutěž prezentaci projektu, kterou žáci museli provést v anglickém jazyce. A třetí soutěžní disciplínou byl design vozítka. Náš robot je prakticky celý vytištěný na 3D tiskárně, včetně všech hardwareových komponentů. Jako pohon využíváme 2 servomotory, který vlastně řídíme jednoduchou procesorovou destičkou, a vepředu máme lištu s infračervenýma senzorama. Studenti soupeřili na půdě Plzeňské Techmánie i Západočeské univerzity. Je to soutěž, která vlastně jaksi se vztahuje k budoucnosti, protože jsou to mladí lidé, kteří dneska předvádějí úžasnou schopnost kreativně něco vytvořit. Týká se robotů, čili to nás čeká v budoucnosti. A tito mladí lidé vlastně předvedli obrovský zájem o tu věc, nápady, a opravdu i se poprat s ostatními a být nejlepší. Nejlépe své schopnosti nakonec předvedli studenti z Chorvatska. Na druhém místě skončil tým Plzeňské elektrotechnické průmyslovky a třetí místo obsadili Číňané.